Navštívil cirkus Ohana a navštívili jsme ho večer, když vysílali, předváděli horor cirkus. Jedi jako jediný v České republice. Máme tady přímo ředitele, který nám poví, jak na to vlastně přišli. Jak vzniklo celý hororový vystoupení? Tak vzniklo hororový vystoupení. Jsme jediný v České republice, co dělá horor představení v Česku. A jinde v cizině, třeba například v Německu, možná i v Itálii, myslím, tak tam to je normální, tam to většina cirkusu dělá. Horor představení taky mě napadlo s mojí přítelkyní Marcelou, tak mě napadlo, že bychom to mohli zkusit, jestli by to ty lidi přilákalo. A ona to ty lidi přilákalo, no takže zkoušíme jako prostě, aby to bylo čím víc strašidelnější, tím líp pro nás. Většina třeba včera skončili taky představení horor a utekla nám 15letá holčička nám utekla z cirkusu, že se strašně bojí. Nám to dělá radost, že se bojí, prostě také jsme na to přišli, takže no, že jako jezdíme, my jezdíme do Německa, jezdíme do Dubaje, tohle, tak prostě jsme si řekli, v Čechách to není, zkusíme to, zatím to vychází. Takže ohlas to má dobrý. Ohlas to zatím má nějaký, ohlas to má. A co takhle paranormální je vy, když děláte takovýhle hororový vystoupení? Tak... Řeknu vám, zatím v cirku se nic zatím nestalo, ale jako mně osobně se stalo, i mojí přítelkyni se stalo a i více lidem tady z naší branže u cirkusu Ohana jsou nějaký paranormy. Jak se to říká? Paranormální jevy, takže, ano, takže věříte? Já věřím na 100% a mám z toho velký respekt. A nějaký takový teda pěkný zážitek? Pěkný zážitek. Strašidelný zážitek. No, jak jsem vám před chvilkou říkal, to je takový hodně, že moje přítelkyně, do mojí přítelkyně stoupil duch
a ona mluvila, vlastně ten děda mluvil na tu kamarádku, na tu, co tak holka chtěla, aby vyvolat toho ducha. Ale to byl, a ona, ta moje přítelkyně, to říkala, ty slova, a ona říkala, ta kamarádka, že to... přes přítelkyni komunikoval duch. Přesně dědečka, tak, ano, slečny, na tu kamarádku, ale ta kamarádka řekla, že to není její děda. Ale za ní byla další kamarádka a ta se celá rozplakala, rozklepala a řekla, ano, to je můj děda. A tu kamarádku moje přítelkyně znala asi půlku dne, protože přišla na představení a jenom se seznámili. Takže tak, to je taková historka, co se stalo asi před 7 lety. Takže to říkala. Přítelkyně je vnímavá na ty paranormální jevy. Jo, hodně, no. Tak super, no. Takže tak vidíte, že i v cirkuse Ohana se dají vyzkoušet na vlastní kůži nějaký hororový zážitky, tak... A ještě můžeme určitě, když by přišla vaše skupina s kamerama a s těma vašima vynálezema, tak můžeme zkusit určitě v cirkuse něco. Tak super, tak máme pro příště můžete další vyšetřovací místo. Přesně tak. Třeba se dočkáte vyšetřování v cirkusu Ohana, ale jinak určitě ho navštivte. Ještě je tady v Plzni, dokdy? Do 22. Jsou v Plzni a soboty, neděle od 8:30 jsou hororové vystoupení. Pátek, sobota. Od 8:30 do 23. Tak super, my děkujeme a... Děkujeme moc krát. Thank you.